jezdit třeba po těma kolama, kdyby ti to počural. No jo, ale já začínám mít ten samý problém. Počkej. Jako aditivum do motoru by to mohlo fungovat. Tak tě zkusím, ale já myslím, že by to mohlo jít. Je to rozhoupat. Dobrý. Necouvej. Tak zase v tom příkopu. Hele, teď dopředu a pomalu. Pomaličku. No. A pomalu. Bych chtěl s tím posilováním zase přestat, ne? To mě hodíš do chřoví. Ale a kamže to vůbec chcete dostat? O co teď jde? Jet tam nebo tam? Někam. Protože tady furt kus dopředu, kus dozadu. Já vím. To je hrozný jako. Brácha hraje na rambát, jo, si dívá se na televizi a pak to ne to. Ale tak jako, teď zase tady, no. dopředu, no. No, takže já zase sem. Ale ty buď tady, pana. Dobrý, pochopil jsem. Ale já se stojím v úplně těch samých stopách, co předtím. Tak je to, jak se přetlačuje, no. Tak jdi dozadu, Pavle. Cože? Jo. Rozhoupat, umíš houpat? Jistě. A on jestli... On neumí houpat. On umí takhle houpat. Umíš houpat? No tak musíš houpat, nesmíš ho přidávat a ubírat. No, hledej. Houpat! Nešlapnout, to je jedno. Rychlost! No, to je dobrý nápad. Bože, to bude kousek do videotéky. Já z toho nepoznám nic z tohohle. Hele. Hele, srovnej si kola. Srovnej si kola. Srovnej si kola, vyjedeš. No, asi. Teď. Správná činnost na neděli. Krásná neděle. Ne. Ještě bych kousek vyjel. Jo, tam můžeš, tam se celou máš. Necouvej tam! Opravdu se to zacouvat. Tam se celou má vyjet to vstupu. Pavle, prosím tě, šťuch. No, jasně. Opatrně. Když takhle pojedeš dozadu, tak budeš v té samé díře před tím. No, zatlač. Ten vděčák si dostal. No, a teď dozadu. Ano, jsme v rovině. Sklouzneš zase. Teď co? Sklouzneš, já ti to říkám. Cože? Tady se sklouzneš dolů zpátky. Tam zapadneš zase znova. To jenom otočíš ty kola, jsi tam. Ale prd. Tak otoč kola. Ale já si jdu pro bundu, tak už začíná být trochu zima. Já za chvíli si půjdu pro auto. No to ti nepomůže, když já skončím sem, nebo... Ne, já jako tě vytahovat tím autem nebudu. Jsme ještě trochu dopředu teda. No, ne. Jak jsme se sem dostali vůbec? Já ti říkám, že se sem dostali. Tady někdo 4 hodiny tvrdil, to je v pohodě, to projedem. Já jsem počítal s tím, že Pavel pojede první. Teď já ještě nejsem zapadlej. Jasně, svěďte to na mě. Na mě to svěďte, to protože... Na někoho se to svíst musí, ne? Jo, můžu za to dát auto. Jako na to mi nešaj. Ne, tak Ne, no tak to rozmyslel teda. Ty Laskavě. Dopředu trošku. Doporučuju. trošku doprava. Pomalu. A hop, a je to. Hop. Teď ti hrabe vpravě, ale ví ne. Tady taky. Na někoho má diferenciál. No to jo, to vidím, ale dobrý, jo, tak jsme tam. A jdem. hele, nechtěli byste se na to vykašlat a jet někam pryč, My jako? jsme rádi jeli někam pryč, ale my se bavíme. Tak proč se furt posouváte tam, ty vole, když cesta je tam? Chcem srovnat, my ho nehodíme prdelí ven. Jsem srovnanej. No a teď čuji z okýnka a jdeš rovně do zádu, no. Asi na tuhle stranu než Tak jsem jel, já jsem se otevřel dveře a koukal jsem takhle a jel jsem podle strany.
spadneš před ním. Když začne někam padat, tak nepanikař a uber. Co pak vypadám, že panikařím? No tady. To je zábava. Aha. No, ono to jede samo, to je dobrý. Nebo Máš tam i druhý pedál, to je brzda, když to... A to je ten uprostřed. To nepoužívá, to má dobrý. Zbytečný, používám ručku, ne? A teď by měl nohy moc u sebe přece. Aby to mohla být větší prdel, to co má. No. Vidíš, už je to v pohodě. No tak jeď. Nemám zase zapadnout do toho pole, aby byla větší sranda. Ale vím, to radši. Ale asi příště. Jako filmu mám ještě docela dost, jako ne? No to on asi spadne na jednu z těch dvou stran. Tady mám to dost. Nicméně aspoň by to auto tady nebylo nápadný, když je bílý. To je dobrá zpráva, co tady stojí do traktoru, tady traktor. To ještě machrovat, že tady otočí v těch stopech na půli. No. Myslím, že Mondeo je o půl tuny těžší, jak to by se odsaď těžko dostávali. To teda jo. Co si tam o mně říkáte? Že když mám Mondeo o půl tuny těžší, že bychom ho odsaď špatně dostávali. Ale bylo by to taky sranda. No to jo. Ty já už necítím prsty na nohou. Mám ti na ně hňápnout, když tak. Nechceš, viď? Co jsi to myslel? Nic.